Ahoj všichni, dámy a pánové, já vás zdravím, moje jméno je Pišťuch a vítejte u třetího dílu Na průchod hrou Ašín. Momentálně plníme Baltaranův quest a jsme tady v podzemí, kam jsme vlezli. Tady nevím, jestli si všimnete, ale podívejte, tady nahoře na stropě už tady na nás čeká takové malé překvapení, kterými si tímto způsobem krásně pořešíme. Jokel to za nás pořeší. Tak, potřebujeme lanternu. Když nemáme rozsvícenou, tak nám ji dožne Jokel. Tak, výborně. No, další light support. Tak, tady máme místnost. A tady máme předmět. Všim. Jasně. Staminu. Tak, a jo, a tady si můžeme doplnit. Tady si můžeme doplnit lahvičky. Občas jsou tu takovýhle jakoby nádrže, že si doplníte vlastně jakoby tu Estus flasku. Tak. Jasně, tady k tomu přijde a takhle to aktivuje se, jasně. Jdeme dál. Co děje? A tady umřela, hele. Mám utíká se tež. Au. Jo. Se nám nesmí utéct, a když nám uleze, tak musíme použít tu lampu, aby jsme ho vyhnali. Což mu taky dá damage, jo. Pryč. Já málem zabil Jokela. Zase za les. Nice. O! A máme ho. Nice. First boss. Nádhera. To jsme potřebovali. Koto defeated. Tady si můžeme doplnit lahvičky. Nádherná práce. Takže to jsme splnili. A teď se dostaneme ven. A dostaneme se tam. Tam jsme se. Tak tuším, když se vydáme tady. Tady bude předmět.
Výborně, to potřebujeme, to se vždycky hodí. Hombouny. Tak, Joko se s nima poradí. Si to tady zatím zeberem. Tak, výborně, ještě toho jednoho. Já se chtěl poplivat, chlapec. Tak, tady jsme našli předmět, ten se nám bude hodit. To si dáme místo toho, co máme teď. Oblečení, takže tohle nepotřebujeme. Tohle taky nechci, tenhle štít taky nechci. A vyrážíme dál. Cíl naší cesty je tady u vody. You have slain in the Elder Dark. That is surprising. You have earned the right to see the mother of the birthing waters, if you wish. Ano, chceme jí vidět, určitě. Tak. This doom, you must seek out the heart of Lathyrus. It captured and nature out to help you. Tak dále. Return to Bataran. A tohle ta dívka, která tady hrála na tu harfu, tak to je ta Amaral vlastně. A ta se teďka přidá k nám do města. Tak. A aby jsme si to uspíšili, tak kostička k domovu, šup, vrátíme se rychle zpátky. Tak, krásná práce, pojďme si promluvit tady s Bataranem. A jak vidíte, už tady máme základy kovárny. You claimed a reward from your battle in the annex. However, I sense a great darkness within it. May I see it? Faceplate, jo. Chce Ukotos faceplate, jo. Tož je... Počkej, to máme tady. Jo, ale to já mu ale nedám. Nebo jako... Nerad bych mu ho dával, protože já bych si ho chtěl nechat. Greetings. Aha, a zatím... No tak počkej. Tak asi mu ho musím dát. You claimed three, as you can see. As you can see, I have created an anvil upon which to forge the... Nice, tak už můžeme tady kovat. Tak, já bych si chtěl vylepšit určitě tu sekiru. Tak. A na další potřebujeme 4500 skoria. A tak si vylepšíme i ten klap. Už nemůžeme, tak. Takže journey completed. Nádhera. A teprve teďka můžeme tady dolů k ní. Aha, tak to jo. Tak to bychom měli. Tak, tady máme vlastně... Tak, a
teďka vlastně tady můžeme, se nám zaktivovalo, že se tady můžeme vlastně dávat ty, aktivovat ty talismany. Jo. A Loat Outpost 1000, aha. A já bych tam potřeboval do toho středu dát tady ten Ukotos Kuhili, tu masku. A to bude stát 10 000 koria, takže budeme šetřit. Takže, co nám dělá tenhle talisman? Ten your health is increased slightly. Stamina, jo, stamina is increased slightly. Takže chceme na staminu určitě. Stamina. Sprint stamina coast. Když držíš lanternu, to nechceme. Damage resistance. To si dáme. A tohle si dáme. Ne, nedáme, protože už nemáme. To tak budeme pokračovat. Okay. Tak, nabrali jsme úkoly. A už se nám to pomalinku rozjíždí. Hezky. Tak, koukneme se. Takže my můžeme teďka plnit úkoly. A Mary, ta má tady něco, to je tady v lokaci, tak to bychom mohli splnit. Tak si tam hned doběhneme. A tady se chodí tudy má. O, pěkně. Sekira platí dobře. A tady to jsme potřebovali sem dojít. Tak, to je přesně to, co ta Amira chtěla. Koukám, jestli tady tam má nějaký předmět. Ale to je všechno daleko a mimo trasu. Takže pojďme se. Au, on mi trefil. Že dávám na jednu ránu. To je hezký. Vrátíme se zpátky. Tak vidíte, jak oni to tady začínají přestavovat, jak se tady vlastně začínají zabydlovat, jo. A ještě vlastně jsem chtěl, jo, tady by, tam byl nahoře předmět. No. Tady nad kovárnou. Tak asi pro něj jdu teď. Protože ono zase, když odejdeme a uděláme nějaký, jakoby pokročíme ve hře, tak ono se to tady zase celý změní. A výborně. Skvělá to věc. To budeme opravdu potřebovat. Tak, jdeme odevzdat quest. Tady za Amarou. Tak, dostala lepidlo a přidala nám plus 12 stamina. Krása. Tak. Jo, a teď nás posílá zase za Baltaranem. Geffen, we shall whisk the road. There is a new... My ears tell me. Tak. Find the traveler. A ten je tady dole právě. A že my už... Vlastně teďka pojeme plný úkol Jokela, že jo, Vorsi a Amara a Jokel, to mají na stejném místě, jo, všimněte si. Jo, a ten Bataran to má tady po cestě, jo, takže nejdřív uděláme teda Batarana. Prostě, aby jsme nemuseli chodit zbytečně sem a tam. Tak. Výborně, máme kostičku k domovu, máme nějaký předměty a můžeme se teda vydat na cestu. Mám to tady nejkratší cestou, kudy se dá jít. Výborně. Hop. Juh. Tak. Proběhnu to.
toho strašně. Tak, tady je jedno místo takový, právě potřebuji najít. Nejlepší z celý ty bandy mi přijde. Tak. Skoria. Potřebujeme hodně skoria. Budeme potřebovat 10 000 skoria. Tak, tady nic. No a my se potřebujeme dostat na druhou stranu. Tady je takový místo. Tady se to dá přeskočit. No, se nám tu trošku cuká. Se nám nahé další level. Tady na nás bude útočit pes a enemák. Takže prvního psa. Nebo enemáka. Radši psa. Takže ho máme dát pokoj. Oh, ten dostal strašně. Tak, tady vyzvedneme Travelera. Muset utkat někdy možná. Jo, on je tady. Tak, ona taky s náma hned nepůjde. No, chce, aby jsme šli tady na tyhle ty dvě místa dolů. Ale to my zatím dělat nebudem. Jo, protože když tam půjdem, tak potřebuju mít už ty věci hotový, ty níže. Takže jako uvidíme, jak to půjde, no. Zkusíme to, je to přece jenom jako při cestě. Takže uvidím, jak to půjde to tam splnit, ty úkoly. Koukám tady po okolí. Tak a když na to kouknu, tak vlastně v této oblasti teda už nic nemáme, co bychom potřebovali splnit. Můžeme se vydat teda sem dolů. Flaštičku máme furt dost plnou. Víte, tady úplně se změnil se svět. Skoria stáž. Jo, to mám rád. Tak, zde si dotujeme další rituál stone, který se může krásně healit. Tak, kouknu na ty úkoly. Takže tady jeden úkol před námi a druhý úkol tamhle. A tady ten dole, no tak mohli bychom ho jít zkusit splnit. Už se přesně
si nepamatuju, jak to tady bylo. Ale vůbec se s tím nebudeme mazat a půjdeme prostě rovnou. Ty psi tady vydrželi trošku víc než ty nahoře, že jo, pochopitelně. Ale máme to co nejvíc. Tak, tamhle se potřebujeme dostat. Jo, na ten vochoz, ale mezi náma a tím je jako tady hluboká propast. Takže to budeme muset celý obejít. Tady máme nějaký předmět, item. Sebereme, další skoria a tam je další předmět a tam se mi ani nechce jít vůbec. Takže, jak jsem říkal, abych tu sérii nedělal moc dlouho, tak prostě půjdeme, co to dá. Tak, tady. Tady se mi povedlo vylíst nahoru, což je úplně úžasný. Že by tady byla někde nějaká zkratka. Tady to vypadá na zkratku. Tak. A to bych tam musel ale vyskočit, víš. Uf. No nic, takže to budeme obcházet přeci jenom. A jak se říká, kdo uteče, ten vyhraje. Jokela. A už tam bojuje za mě. Jo, dobře. A je otravný. Tak, nice. Co pak jsme to tady našli? To nám vypadlo se psa. To je dobrý. Použijeme help Jokel, pomož nám. Nice. Nech to vyndali zároveň. Ano, výborně. A to je přesně další. Tak. Tak přesně tenhle ten tady nechám. Tak. Houbičky. Máme dvoje houbičky a jeden ten toxin. Že bych si šetřil houbičky? No, možná jo. Tak. No, dobrý, týpci jsou pomalý, neštěstí. Co? Jo, ne, nepokládej lampu. Jo, ale chceme. Strašně dostal. Tady bychom si mohli. Jokel nám pomůže? Jo, výborně. Další houbičky. Ale ani se mi tam nechce chodit, tudy má vůbec. Prvně váč, tady si musíme zebrat tenhle předmět. Tak. Tadadá. Jo, takže to bychom měli. A teď půjdeme na tamhle ten.
Vidíme ty úkoly té Elie. Jo, a je to tudy má, jo, se tam jde. Aha, aha. Jasně, jasně, zkrátka. Což je teda hezký, ale možná asi dojdu zpátky tady nahoru k tomu rituálnímu kameni. Protože takovej hýleček se nám bude vždycky hodit. Teď se nás hodí. Tak, pavouček. Nice. Jdeme si pro hýleček zde. Tak, krásná práce. Dáme se teďka tamhle teda. A tam se jde tudy, jo. Tady jsou, pozor na ně, jsou krabíci. Tady bude další krabí. Nesnažte se s nima bojovat. A Jokel? Vám zabil Jokela, jo? Taky podle mě jeden z úkolů, že tady budeme muset zabíjet, jo. Tyhle cty. A tady nám s ním pomáhají. A oni nám ho zrovna zabili. No, to je škoda, přeškoda. Protože my jsme tady měli ten úkol vlastně to a už ho máme vlastně jakoby se nám splnil teď tím, že jsme zabili tady ty kraby. No, to je sranda. Se povedlo, takže už jenom tady splníme úkol. Jo. Pojď, Jokele, vykašli se na něj. Ježiš, Jokel tam s nima bojuje. Tak, a já tady prostě volím taktiku. Kdo uteče, vyhraje. Tady si sebereme předmět. Nice, Jokel nám to tady mezi tím vyřešil. A koukneme se, že jsme to dostali a máme furt lepší samozřejmě, takže já ho tenhle ten předmět tady nechám. Nechci. Oh, dobrý. Zabili potvůrku, zabili. Tak, Elia tady na nás bude čekat. Tady dole, teďka jak nám tam svítí ten port. Tam si můžeme zajít v Orse a na Jokelův úkol si počkáme až pak společně s Amarou, až půjdeme sem dolů. Takže teďka zatím ještě tu Eliu, až máme, tak, dobrý. To bylo směrem tudy, jo.
ta část hry. Tak, tady si vylezem. Tady si vylezem a nice. Máme další rituální stone aktivovaný. A tady si uděláme střih, pauzičku a uvidíme se u dalšího dílu, přátelé. Díky za zhlédnutí. Mějte se zatím báječně. Ahoj.